Přítomnost skrytých příšer je předmětem nepřetržitých debat. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně barvitý a znepokojivý. Doporučujeme diváckou zdrženlivost. Francie. 1764 až 1767. Venkovem se toulá stvůra. Zabila již tucty obětí. Mnohé částečně pozřela. Vše začalo v oblasti Gevaudan. Vraždou dítěte. Dítěti bylo vytrženo z těla srdce. Hlášení o výskytu vlkodlaků pochází i z dnešní doby. V Defiance v Ohio v roce 1972 a v Delavenu ve Wisconsinu v 90. letech hlásili lidé výskyt chlupatého člověku podobného tvora, který připomínal vlkodlak. Vlkodlak. Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Ale nová technologie nás nutí se ptát, co to je ve skutečnosti. Když to vidíte na vlastní oči... Dál od té holky! Když to naše kamery zachytí... Existuje to? Vstupte do říše, kde se fakta setkávají s fikcí. Opravdu, viděla jsem to! Kde se věda setkává s legendami a kde ožívají noční můry. Střílej! Věříte? Skupina Nova uvádí Akta Z Vlkodlak. Tak se uvidíme zítra. V 7 ráno, nezaspi, Reede. Vážně, přijď včas a žádný výmluvy. Čau, měj se. Ahoj. Můžu vám s něčím pomoct? Potřebujete něco? Co to má znamenat? Au! Sakra, pomoc! Pust mě! Pust mě! Pust! Oběť číslo 21. Řada krvavých vražd táhnoucích se po dobu 8 měsíců dostala přezdívku bestiální vraždy. Nezávislý filmař Austin Pace natáčel svůj první dokument o pátrání po tomto bestiálním masovém vrahovi. Po týdnech jednání mu bylo umožněno nahlédnout do spisů a také se účastnit pátrání s detektivy šetřícími tento případ se seržanty Cliffordem Warrenem a Javierem Mendozou. Bestiální vraždy měly všechny společné místo, které se vyšetřovatelé rozhodli sledovat. Té noci se Pace stal svědkem objevu, který pátrání otočil novým a děsivým směrem. Toto jsou jeho záběry. Detektive Warrene, děkuji, že tu můžu být. Nejdřív řekněte, proč tu jsme. Co vás sem přivedlo a proč si myslíte, že je podezřelý uvnitř? Nevíme, jestli je uvnitř, ale ten bar je společným jmenovatelem u všech těch vražd. Všechny oběti byly viděny v tomto baru nedlouho předtím, než umřeli. A už jste v tomto podniku onoho podezřelého viděli, nebo je to poprvé, co se tady objevil? Toto je poprvé, kdy máme s podezřelým co dočinění. Když děláte na podobných případech, cítíte strach, nebo je to prostě jen práce?
Přichytání zločinců jde strach stranou. Tohle je samozřejmě dokument o masových vrazích. Hodně jsem toho přečetl a vím, že každý případ je jedinečný, má své zvláštní rysy. Čím je výjimečný tenhle? Hodně věcí v tomto případě je výjimečných. Stopy po drápech, po zubech, posmrtná zranění, jaké jsem nikdy předtím neviděl. A navíc nacházíme lidskou i zvířecí DNA a na místě činu je srst. Vlci používají taktiku plížení. Potichu se dostanou k oběti, aby si neuvědomila, že jsou poblíž. Zvířata se třeba pokusí utéci a v tu chvíli vlci skutečně vyrazí. Chtějí, aby kořist začala utíkat. Pak se jí vydají pronásledovat. V dřívějších dobách stačilo, aby stoupl počet vlčích útoků na hospodářská zvířata nebo třeba na děti, a legenda o vlkodlakovi byla na světě. Ve své vlčí podobě je vlkodlak zuřivá bestie. Ošklivý a pravděpodobně obrovský vlk, dlouhá srst, ostré a dlouhé drápy, ostré zuby a má úžasnou rychlost, sílu a schopnost zabít. Momentík. Já jsem docela plachá. Tohle obvykle nedělám. No, mně vůbec plachá nepřijdeš. Vážně? Dáme si ještě jednu a pak vyrazíme. Dobře. Co piješ? Jen bourbon. Řekl bych, že před sebou máme dlouhou noc. Jo. Tak jo. Myslím, že jsem připravená. Myslíš, že ano? Jo. Vážně? Jo. Kdo ví, co nás čeká, ne? Moment, Mendo zase vrací. Myslím, že je to náš muž. Proč myslíš? Je nervózní, pořád kouká po dveřích, odpovídá popisu. Jak má vypadat? Mezi 25 a 45, běloch, samotář. No, zrovna dneska sám není, měl bys vidět tu holku. Je na něj moc dobrá. Jsou oběti většinou ženy? Jo, až doteď byly. Ještě něco jsi na něm všimnul? Je sliskej, nevím, prostě to z něj tak cítím. Je možný, že si tě všimnul, když jsi tam byl? Ne, je fixovaný na tu holku, ani si mě nevšiml. Podívejte, už jdou. To je on? Jo, to je on. Ta samá holka? Ta samá. Nastupují do auta. Vydáme se za nimi. Centrálo, David 2 Adamovi. Chtěl bych prověřit značku 3, Jan Karel Antonín 134. Jedou pryč. Místní značka. David 2 Adamovi, rozumím. Už jedou. Jo, to je on. Jedu za ním. Teorie lunárního vlivu je založená na tom, že se lidé chovají při úplňku podivněji, tedy že jejich chování je ovlivněno měsíčním cyklem. S úplňkem se to spojuje proto, že při úplňku má být vlkodlak nejvíc vybuzený. V tu dobu se proměňuje na vlka a páchá své odporné skutky. Teorie lunárního vlivu praví, že svět blázní, když je měsíc v úplňku. A existují proto dobré důkazy. Měsíc působí na Zemi přitažlivou silou, která může měnit magnetické pole. Dnešní řečí může ovlivnit naše vědomí. Může ovlivnit mozkové vlny. Jestli mají nějací lidé předpoklady k nevyrovnanému či bláznivému chování, projeví se nejvíc právě při úplňku. Fajn. Aspoň teď víme, kde bydlí. To je dobrý. Co to sakra dělá? Musel jí dát něco do pití. To není dobrý. Jdou dovnitř. Davide, 2 Adam. Prověřil jsem značku. Majitel má záznam. Napadení. Domácí násilí a napadení se zbraní v ruce. Centrálo, David 2 Adam, rozumím. Skvělý. Co skvělý, co je? Náš muž má záznam za napadení, napadení se zbraní v ruce a domácí násilí. Takže je to on, jdeme? Ne, to, že něco spáchal, neznamená, že spáchal ty vraždy. Zatím nic. Vidíme ji, je v pořádku. Ale. To ne. Ztratili jsme kontakt. Víš co? Vylezu a podívám se ze strany. Zkusím najít místo, kde bych je zas viděl.
Co teď? No, on se pokusí podívat zblízka, abychom věděli, že je vše v pořádku. A my počkáme. Kdyby se něco dělo, dá mi vědět. To bych rád věděl, kdy to bude. Právě teď. Policie, otevřete! Vrať se hned do auta. Parťáku, jdu ze předu. Ty to vem z boku. Co to sakra je? Vlkodlak má výhodu, má lidskou a k tomu i vlčí inteligenci, díky čemuž je to opravdový hrozivý tvor. Mezi jeho nejděsivější vlastnosti patří schopnost sežrat celého člověka. Vlkodlak je známý svou neuvěřitelnou silou, která je větší než u běžného vlka. Jeho čelisti jsou neuvěřitelně silné a velmi snadno trhají maso, zvířecí, lidské, jakékoliv si zamane. 28 minut po půlnoci. Říkal jsem, abys počkal v autě. Promiň, promiň. Mendozo, jsem v kuchyni, pojď se podívat. Rozumím. Vypadá to, že chtěl utéct. Tak proč si to okno neotevřel? Musí tady pořád být. Co je to? To je srst. To je přesně stejné jako u ostatních případů, že? Jo, úplně stejné. Podívejte se na tohle, je tady krev. A stopy psa. Viděl jsi tu někde psa? Ne. Vlkodlak má schopnost měnit podobu, tedy metamorfovat, přeměnit se, kdy se mu zachce. Proces přeměny z vlka na člověka popisují mnohá svědectví. Po celém těle začne růst vlčí srst. Člověk si klekne na čtyři. Jeho ruce se začnou měnit v jakési tlapy s velice ostrými drápy. Obvykle si pod pojmem metamorfóza v království zvířat představíme chameleony, kteří mění barvu, či chobotnice, jež také mění barvu podle barvy okolí. Když však vezmeme vlkodlaky a jejich schopnost, tedy proměnit se z člověka na vlka, a podíváme se do říše savců, pak takto extrémní proměnu nikde jinde nenajdeme. Nicméně v různých fázích vývoje vidíme velké změny. Například když lvím samcům roste v dospívání hříva, anebo třeba u pavijánů. Pavijánům, těm, kteří dosáhnou pozice alfa samce, se zbarví obličej do jasné modré a rudé a vyroste jim okolo krku velký sval. Díky tomu vypadají ještě hrozivěji. Musíme prohlídnout zbytek domu. Já se podívám do sklepa. Thank you.
nesnáším krysy. Co je to? Posviť mi. Jo, jo. Sakra! Je to jen kotel. Zatraceně. Jste v bezpečí. Nebojte. Akta Z. Zjevení. Co může způsobit, že se člověk podobá chlupatému vlkovi? Podíváme se na vlkodlačí syndrom. Hypertrichóza je nemoc, která způsobuje zvýšený růst chlupů po celém těle. Po stovky let byli lidé s touto nemocí využíváni v cirkusech a dostávali jména jako vlčí muž. V méně osvícených časech se mělo za to, že lidé trpící touto chorobou jsou vlastně příslušníky jiného druhu. Jste v bezpečí. Nebojte, nebojte. Nebojte, jste v pořádku. Já jsem policista. Jsem policista. Jste v bezpečí. V pořádku. No tak, no tak nebojte se. Nebojte, nebojte, nebojte. Jste v bezpečí. Pojďte. Je to v pořádku. Můžete mi říct, co se stalo? Já. Kde je teď? Já. Nemůžu. Promiňte. Warrene, mám tu holku. Je v pořádku. Warrene, rozumíš? Zůstaň s ní, jasný? Počkej. Zůstaň s tou holkou. Dobře. Hele. Podívej se na mě. Je to dobrý. Jak se jmenuješ? Já jsem Austin. Jak se jmenuješ? Sophie, rád tě poznávám. Ahoj. Neměj strach, ti dva jsou nejlepší, jo? Zvládnou to. Dostanou ho. Už ho skoro mají. Dobře. Lidská povaha má temné dno, které nás přitahuje i odpuzuje. Vlkodlak je pro lidi způsob, jak jej prozkoumat. Ve svém jádru je mýtus o vlkodlakovi vlastně jen silnou metaforou pro zvíře v nás. Každý se může stát vlkodlakem, ať muž či žena. Stačí mít tu smůlu a být proklet, být na špatném místě ve špatný čas a je to. Mýtus o vlkodlakovi lidi milují. Předně nás fascinuje myšlenka, že by se člověk dokázal přeměnit ve zvíře. Že by mohl mít zvířecí sílu, schopnost vnímat zvířecími smysly, to se lidem líbí. Z odstupu je ale člověk rád, že není obětí stejně, jako že není pachatelem. Zhlášení o výskytu vlkodlaků pochází i z dnešní doby. Na americkém středozápadě mezi Ohiem a Oklahomou je hlášení o výskytu i o útocích na člověka častější. V Defiance v Ohiu v roce 1972 a v Delavenu ve Wisconsinu v 90. letech hlásili lidé výskyt chlupatého člověku podobného tvora, což vyděsilo místní policii. Pokud vím, případ se nikdy neobjasnil. Bože, to jsem já. Kriste. Našel jsem tu holku. Kde? Ve sklepě, je v pořádku, je s Pacem. Takže nic nemáme. Pachatel je pořád v domě. Musíme ho najít. Mendozo, tady! 49 minut po půlnoci. Warrene, co to sakra je? Tohle je náš podezřelý. Modus operandi jako u ostatních obětí.
Podezřelý, kterého detektivové sledovali, leží mrtvý na podlaze a sám je zřejmě obětí bestiálního vraha. Vrah je pořád tady. Vlci jsou pozoruhodní, protože žijí ve smečkách. Samotnému lovu předchází několik kroků. Nejdřív musí najít kořist. Jejich taktika může být, že část vlků kořist nažene určitým směrem a tam číhá zbytek smečky. Když vlci loví ve smečce, tak se na lovu podílí každý trochu jiným způsobem. Ne, vrátíme se k tomu kotli. Dobře. Jasně. Dál od té holky! Proč? Dál od ní! Uteč! Vraždy Austina Pace a Roba Neela byly posmrtně připsány 23-leté Sophie Monterové. Detektivové Warrena Mendoza dostali po události každý placenou dovolenou a pomoc psychiatra a oba od policie odešli. Díky pozoruhodným stopám, které se v případu bestiálního vraha objevily a nejasnostem ohledně schopnosti slečny Monterové spáchat ostatní vraždy, zůstává případ neuzavřený. Slovo vlkodlak se v oficiálních spisech neobjevuje, ačkoliv důkladný rozbor Pejsových záběrů přináší provokativní otázky. Jsou ti to divocí tvorové jen odrazem našeho primitivního já? Nebo žijí mezi námi? Tento příběh byl inspirován možností, že skrytí tvorové existují. Diskuze pokračují. České znění v DV agentuře SRO v roce 2012 vyrobila CER 21 společnost s ručením omezeným.